Ahoj. Ahoj. Vítáme vás na našem kanále. Máma v Německu. A jsme tady opět u dalšího videa. A tentokrát je to video, které spadá do sekce kačky silávání. Protože dnes je již únor, takže je po prvním pololetí a kačka je teda již půl roku tady ve škole. Takže vám chceme zhodnotit ten půl rok, co teda uplynul. Kačinko, do jaký chodíš třídy? Do první. Kolik je ti roku? 6. Jaký máme teďka měsíc? Február. Ano. Tak, jak se učíš? Dobře. Už máš nějaký dvojky? Jen jednu dvojku. Trojky? Ne. Čtyřky? Ne. Pětky? Ne. Šestky? Ne. Jedničky? Jo. Kolik? Nevím. Hodně? Jo. Dobře. V jaký sedíš lavici? Sedíš furt ve stejný? Jo. A nebo se to mění? Sedím v té stejný. Dobře. S kým sedíš? S Henry. Dobře. To je holčička nebo kluk, řekni? Kluk. Dobře. Jak se učí Henry? Dobře. Dobře. Tak. Jakou máš nejraději paní učitelku? Frau Witt. Ano. Co vás učí? Matematiku. Ještě nějaký předmět? Čtení. Jaký předmět máš nejraději ve škole? Sport. Můžete je říct si to, že tady v první třídě děti vysvědčení nedostávají, takže Kačenka vysvědčení od paní učitelky nedostala. Na konci roku samozřejmě dostaneme do ruky papír, kde bude vlastně dítě slovně ohodnocen. Ale vy vlastně, jak Kačenka prospívá, takže jako Kačenka je absolutně bezproblémová, takže by samozřejmě měla teda jedničky jenom. Ale začínáme už již pomalinku narážet na to, že samozřejmě nejsme Němci, a že nám začíná pomalinku, ale jistě, chybět slovní zásoba. Například, když Kačenka dostane domácí úkol, Vítačko, tak kolikrát vlastně si musíme některé věci přeložit. Se nám tam stane, že najdeme nějaký nový slovíčka, a že vlastně jakoby nevíme, co to slovíčko znamená. Takže i Kačka, i já občas nevíme. A to ještě nezačalo skloňování, protože tam už nebudeme umět samozřejmě mnohem víc věcí. Takže jako se toho docela obávám, ale snad to teda přežijeme. A nyní se teda ukážeme, co teda Kačenka ve škole teda dělala všechno. Tady jsou vlastně matematiky, veď Kačko? Jo. Kačenka vlastně už má teďka třetí heft. Ano. Tady vlastně dostala desky, kde vlastně dva sešity již vlastně vypracovala. A teďka vlastně pracujeme nad třetím. Ta červené. A Kačenka teda sčítá a odčítá do 20, porovnává čísla a už začíná teda pomalinku i násobit, ale... Tady to nejde, tady je to už zamknutý. Ale jako řekla bych, že nějaký průměr v té matematice, no, nedělá nějak jako moc chyb, ale samozřejmě občas nějakou chybu udělá. Ano. A tak, když jsem říkala paní učitelce, že Kačenka občas... jako chybu udělá, ale spíš jako protože je splašená, tak mi paní učitelka teda řekla, že kdyby chyby nedělala žádný, tak by nebyla normální, no, takže jako je absolutně normální Kačka, že? Tak, takže to by byla matematika. Co se týká německého jazyka, se učí Kačenka písmenka pouze tiskací. Tady jako vlastně vidíte sešit, kde Kačenka trénovala. Písmenka začínaly třeba nejdříve L, no a poté vlastně přichází takovýhle cvičební sešit, kde vlastně ty písmenka píšou opět, dnes už píšou samozřejmě slova, no a poté potom už přichází ty těžší úlohy, kde třeba dostanou všelijaký otázky a dnes již i odpovídají. Ein paar Ameisen wollen ans Meer reisen.
just write mind the eye net and there.